Česká literatura po roce 1945 charakteristika. Z literárního hlediska není rok 1945, tedy konec druhé světové války, tak zásadní pro naše písemnictví jako rok 1948. Ten však komunistickým únorovým převratem ovlivnil literární vývoj a postavil ho pod vliv všemocné politické mašinérie. 1945 až 1948 leta svobody to byla doba první vlny válečné prózy, která byla bezprostřední reakcí na válku a znamenala nástup nové generace spisovatelů. Rok 1947 přinesl cyklus Večerů mladé literatury, pořádaný literárním oddělením umělecké besedy. Během těchto večerů se představily nové básnické skupiny jako Ohnice s Kamilem Bednářem, Skupina 42 s autory jako Blatný, Kajnár a Kolář, Skupina syntetického realismu a katoličtí autoři. Únor 1948 znamenal nástup komunistického režimu, což mělo za následek zestátnění nakladatelství, zrušení mnoha časopisů, likvidaci knih, zákaz publikace a věznění spisovatelů. Literatura v letech 1948 až 1968 Od roku 1948 až do poloviny 50. let se v české literatuře objevoval politický tlak. V této době byly některé ideologické protivníky komunistického režimu odstraňovány. Zvláště postižení byli autoři s křesťanskými orientacemi. Nejkritičtější období bylo v letech 1948 až 1953, kdy zemřeli jak Stalin, tak Clement Gottwald. V této době bylo mnoho autorů nuceno emigrovat, například Ivan Blatný, Egon Hostovský a Ferdinand Peroutka. Někteří byli uvězněni jako Jan Zahradníček, Josef Palivec, Josef Knap, František Křelina, Václav Renč, odsouzen na 25 let a Josef Kostohrys, odsouzen na doživotí. Poprava literárního kritika, historika a esejisty záviše Kalandry vyvolala největší nesouhlasnou reakci v kulturním světě. V této době byly také zastaveny nekomunistické literární časopisy jako kritický měsíčník, kvart, kytice a katolické časopisy jako Vyšehrad, akord a obzory. Bylo zakázáno vydávání moderní západoevropské a americké literatury. Díla předních českých autorů jako Karel Čapek, Jiří Orten, legionáři, syrealisté, katolíci a Franz Kafka byla odstraněna z knihoven. Zlikvidovány desítky klášterních, zámeckých a teologických knihoven. Psychický tlak, zejména ze strany státní bezpečnosti, vedl k řadě tragédií a sebevražd jak mezi literáty, tak i komunistickými autory, včetně Konstantina Bíbla, Karla Tajgeho, Jindřicha Honcla a Jiřího Frejky. V roce 1948 byl zrušen syndikát českých spisovatelů a nahrazen administrativně svazem českých spisovatelů. V roce 1949 se konal první sjezd svazu českých spisovatelů, který přijal socialistický realismus podle sovětského vzoru. Toto období bylo charakterizováno dogmatismem, schematismem, důrazem na aktuální tematiku a ztrátou umělecké svobody. Nastalo také výrazné omezení tvůrčí individuality spisovatelů. Politický vliv na literaturu byl znát i prostřednictvím cenzury, knižních úprav a záměrné dezinterpretace děl. Některé osobnosti, jako Ladislav Štol, Václav Kopecký a Zdeněk Nejedlí, měli významný podíl na politickém ovlivňování literatury a kultury v této době. Druhá polovina 50. let až 1968. Rok 1956 znamenal po oficiálním odsouzení stalinistických praktik počátek uvolňování kulturního prostředí. To uvolněnější atmosféru lze pozorovat ve kritice literárního schematismu a jednoduchého pojetí literatury podle Ladislava Štola, což se projevilo zejména v projevech Františka Hrubína a Jaroslava Seifrta. Vydávání překladů děl světové literatury, jako jsou díla Alberta Kamuse nebo Williama Faulknera a v české knižní produkci, například romány Josefa Škvoreckého z Babelci 1958 a Edvarda Valenty Jdi za zeleným světlem 1956. Tyto prózy narušily ustálený schematismus. Vzniku nových nezávislých novin a časopisů jako literární noviny, Brněnský host do domu, květen, týdenní kultura, časopis Světová literatura a měsíčník plamen. V roce 1960 byla provedena první velká amnestie a v následujících letech byly přeskoumány obžaloby z 50. let, což vedlo k propuštění většiny spisovatelů jako Jan Knap, František Křelina, Jan Zahradníček, Václav Prokupek, Václav Renč, Josef Kostohrys a dalších. Některá díla však stále nesměla být publikována, včetně Karla Čapka a jeho eseje Proč nejsem komunistou a spisu hovoristé G. Masarykem. U některých autorů vyšly pouze okleštěné výbory nebo díla, která byla ideologicky méně sporná jako díla Františka Halase, Jakuba Demla, Jaroslava Durycha, Ladislava Klímy, Rudolfa Weinera a dalších. Konec 60. let byl poznamenán obecnou nespokojeností s komunistickým režimem a doba tzv. Pražského jara, zejména první polovina roku 1968, přinesla naději na změny a demokratizaci. Vyvrcholila ostrou kritikou stávajícího komunistického systému v manifestu 2000 slov červen 1968 autor Ludvík Vaculík, který byl podepsán nejen umělci a vědci, ale také dělníky a zemědělci. Literatura v letech 1968 až 1989 Setna 1968 v pátvu z kvaršavské smlouvy na naše území ukončil naděje na demokratické změny z období pražského jara a započal období normalizace. Normalizační proces, který byl zahájen v roce 1969, byl zaměřen proti výsledkům reform 60. let a postavil se proti úsilí o demokratizaci a humanizaci komunistického režimu. Normalizace získala literární podobu v brožuře Poučení z krizového vývoje ve straně a společnosti po 13. sjezdu KSČ z roku 1970. Důsledky normalizace. Postupná eliminace všech nekomunistických periodik. Opětový zákaz publikování mnoha autorů, včetně Milana Kundery, Václava Havla, Pavla Tigrida, Ludvíka Vaculíka, Josefa Škoreckého, Arnošta Lustiga a Oldřicha Filipa. V roce 1970 byl vydán první seznam zakázaných knih a autorů, který byl obecně nazýván index. Postupný odchod mnoha spisovatelů do emigrace, jako jsou Josef Škorecký, Pavel Tigrid, Milan Kundera, Arnošt Lustig, Pavel Kohout a Zdena Salivarová. Přechod některých domácích autorů, kteří nesplňovali režimní požadavky, do literární ilegality. Vznik samizdatové literatury, která zahrnovala domácí přepisy a šíření textů, které byly odmítnuty oficiálními nakladatelstvími. Vznik exilových nakladatelství. Hrta 77 prohlášení z roku 1977, které mělo celonárodní dopad. Prvními mluvčími byli dramatik Václav Havel, filozof Jan Patočka a bývalý ministr školství a zahraničí Jiří Hájek. V tomto prohlášení byl vznesen požadavek na respektování listiny základních lidských práv a svobod komunistickým režimem a také dodržování vlastních zákonů. Hrta 77 byla tajně šířena po celé republice a mnoho jejich signatářů bylo stíháno a uvězněno. Rozdělení české literatury do tří kategorií. Oficiální Literatura, která mohla vycházet v období normalizace, zahrnující politicky angažované autory, ale také význačné spisovatele jako Ludvík Fuchs, Bohumil Hrabal, Oldřich Pavel, Vladimír Kerner, Vladimír Páral a další, kteří buď nebyli postiženi zákazy, nebo mohli svá díla publikovat po určitých ústupcích režimu. Samizdatová Nelegální literatura, která byla tajně šířena doma v období normalizace v malém počtu výtisků. Za vznikem samizdatu stála jména jako Ludvík Vaculík. Zde vycházela díla, která později vyšla v exilu nebo po určitých úpravách i oficiálně. Samizdatové edice Edice Petlice založená v roce 1972 Ludvíkem Vaculíkem, kde vycházela díla autorů jako Ivan Klíma, Jaroslav Seifert, Edvard Kanturková, Jan Patočka, Václav Černý, Václav Havel a Ludvík Vaculík. Edice Expedice, založená v polovině 70. let, byla spojená s manžely Havlovými. Česká expedice, která se zaměřovala na poezii a literární studie. Pražská imaginace, specializující se na díla Bohumila Hrabala. Samizdatové časopisy. V okno, které sloužilo pro prezentaci českého undergroundu, spojené s Ivanem Martinem Magorem Jirousem od roku 1979. Revolver Reví, které vzniklo v roce 1985 a zaměřovalo se především na původní tvorbu mladých autorů a kvalitní překlady. Exilová. Literární díla autorů, kteří odešli do exilu, a zároveň i díla domácích spisovatelů, kteří neměli jinou možnost publikace. Exilová nakladatelství. 68 Publishers, založeno v Torontu v roce 1971 Josefem Škoreckým a jeho ženou Zdenou Salivarovou, vydalo díla jako Pavel Tigrit, Milan Kundera, Bohumil Hrabal a samozřejmě i Josefa Škoreckého. Rozmluvy, založeno v Londýně v roce 1982, publikovalo díla jako Ivan Klíma, Václav Havel a Bohumil Rejnek. Index, založeno v Kolíně nad Trínem v roce 1971, se zaměřovalo především na politologickou literaturu. Konfrontace existující od roku 1973 v Curychu zaměřené na literaturu faktu a původní domácí humoristickou prózu. Poezie mimo domov, založeno v Mnichově v polovině 70. let, vydalo díla jako Karel Kryl, Václav Třešňák, Ivan Diviš a Jaroslav Foglar. Exilové časopisy Svědectví, vydávané v Paříži již od roku 1956, byl především politologický čtvrtletník pod vedením Pavla Tigrida. Sty vydávané od roku 1970 v Římě byly také politologickým časopisem. Proměny čtvrtletník v USA zaměřený na kulturu, literaturu a filozofii.